Tak dobrý večer všem. A mé jméno je Kateřina Drnovská, ráda bych vás přivítala na dnešní akci, která se týká tématu koronaviru. A budeme se bavit o tom, že Češi se nedají, protože je hromada zajímavých iniciativ, které vznikly právě v souvislosti s koronavirem jako takovým. A chtěla bych vás přivítat za globální komunitu Startup Grind, která funguje ve 125 zemích světa. Je založena nebo sídlí v San Francisco, Silicon Valley a máme přes 2 miliony podnikatelů, které právě sdružujeme formou různých networkingových akcí, programů, mentoringu a podobně. Takže kdo by potom měl zájem, tak se určitě může přidat a podívat na naši webovou stránku startupgrind.com, která je teda v angličtině a najdete tam různé akce všude možně na světě. S tím, že teď, jak je všechno online, tak se můžete připojit i na akce, které jsou v Americe, ve Španělsku, v podstatě kdekoliv. Takže kdo chce, můžete se mrknout na globální akce, které pořádáme. A já bych ráda, moc ráda přivítala všechny hosty a primárně tedy naše speakery. Děkuji moc, Kači, že jsi na nás udělala čas. Stejně tak bych chtěla poděkovat Janči Sedlákové ze Sedláková Legal, která je iniciátorkou iniciativy Právo v roušce. A taky bych ráda přivítala Michala Menšíka, který zastupuje několik firm, tím, že aktuálně teda je jeden z iniciátorů do dobrovolníka. Takže všichni vás tady vítám. A možná bych začala tím, že takový cíl naší akce dneska je kromě další, tak taky inspirovat lidi k další proaktivitě a k tomu, aby každý nejenom tak jako nečinně seděl, ale taky hledal možnosti, jak se v dnešní době nějak realizovat a jak přijít nějakým zajímavým nápadem. Tak a možná začnu takovou zajímavou otázkou na naše speakery. A to je, jaké další iniciativy, kromě té vaší, jste v této době zaznamenali? Něco, co vás samotné třeba nadchlo, co vám dělo radost, když jste viděli, a něco, v čem třeba se osobně neangažujete. Tak jestli můžu poprosit, nebo kdo se chce přihlásit první o slovo. Tak já klidně začnu, ahoj. Tak za mě určitě, co mě jako nadchlo, tak byl Pepa Průša se svýma štítama, tak myslím si, že tou vervou, jakou se do toho pustil a kolik už jich vlastně dokázali udělat, tak to je jako úplně geniální. Nejenom jako ve své fabrice, ale zároveň vlastně, že poskytl zase jako open sourceově ty kódy k tomu, nebo ten mustr a teď najednou už jako vidíš všude po světě, jak vlastně ty lidi jako tisknou jak o život a dělají ty štíty a pak to vlastně jako doručujou na ty potřební místa, tak to si myslím, že je úplně jako skvělý. No, to je jako velmi hezká iniciativa. A já teda musím říct, že teď jsem ještě četla, že vytvořilo nějaké formy nebo pracují na vytvoření formy, takže budou schopni z několika násobit a vlastně produkci, myslím, že jsem četla, že až 6000 kusů denně a navíc to budou moct dělat kvůli té automatizaci. Takže za to jsem určitě taky ráda. Super. Ještě nějaká další iniciativa za vás, Michale, co vám udělala radost? Hodně třeba my jako spolupracujeme třeba s Nesnězenem, tak jako Nesnězeno taky prostě mají svoje dobroty, tak to se mi taky jako hodně líbí, zapojit vlastně ty lokální restaurace a pomoct to zase i s těma jídlama. Spolupracujeme taky vlastně s Košíkem, který dává jídla zdarma teďko na jako porce pro nemocnice, dokonce snad sto jídel do nemocnic asi každý den, takže vlastně každý den pošlou sto jídel tady na Bulovku a do Motola, takže jako myslím, že iniciativ je dobrou hodně, myslím, že ten český národ se tak jako hezky semknul a je to takový jako pěkný. To je asi za mě. Tak já taky zdravím a Michal mi rovnou ukradl mého průšu tady, protože toho jsem samozřejmě měla na listu i já, protože to souvisí se zdravotnictvím, takže
velká poklona Pepovi a určitě i vlastně dalším dobrovolníkům, kteří se semkli pod hlavičkou COVID-19.cz, tedy té platformy technologických firem a podnikatelů, kteří vlastně tvoří nejenom ventilátory, a štíty a i z dalších věcí, ale právě třeba tu chytrou karanténu, do které jsem se zapojila já. Takže myslím si, že právě nadšení kluků z Kebůly, Dušana Šenkypla a dalších prostě je pro nás všechny jako velkou inspirací. A dneska tuším, že je na té platformě jako tisíce a tisíce dobrovolníků z různých oborů, takže a věřím, že ta platforma prostě pojede dál i po tom konci. Mm-hmm. Ej, Jani, něco od vás? No, mě to vlastně vzali jak Michal, tak Kateřina, protože... A i jo, to, co obě dva ty věci, o kterých mluvili, obě dvě ty věci jsou boží. My jsme technologičtí právníci. To znamená, že Česko Digital a COVID-19 byly jako první platformy, kam my jsme se podívali ve chvíli, kdy jsme začali řešit, jak a komu pomoct. Na Česko Digital už jsme dlouho. A vlastně veškerá ta iniciativa, která se kolem toho točí, jsou tam, je tam první linie, kde vlastně je to organizace, která mluví a ukazuje doktory, sestřičky, ale taky prodavačky, popeláře, prostě lidi, kteří nemůžou zůstat doma, protože bez nich bychom se tady všichni zhroutili. A díky tady téhle iniciativě vlastně, tak oni sdružují všechny ty dobrovolné organizace, které kupují zdravotníkům kafe nebo obědy, nebo jsou tam třeba, jo, jak říkala Kateřina, ta chytrá karanténa, jo, lokalizační služby, služby, které jsou schopné organizovat dárce krve podle krevních skupin. To znamená, na tady téhle platformě opravdu dobrovolníci z celého Česka a jsou to jednotlivci, stejně jako firmy, takže hrozně těžký všechny jmenovat, tak všichni dali hlavy dohromady a řádově během 3 týdnů poskládali věci, které jako já na to jenom s obdivem koukám a prostě wow. Takže jo, vlastně všichni, co se zapili tady do těchto z těch dvou platform. Mhm. A teď jste říkala právě mluvila o 3 týdnech a o tom, jak se firmy začaly adaptovat. Tak možná otázka, kterou na to navážu. Kdy jste vy osobně začali dávat koronové krizi, když to tak můžu nazvat, ten důraz, kdy jste se tomu začali věnovat, tak jakože to je něco, s čím byste měli něco dělat? No, nás vlastně karanténa, respektive to nařízení, že bychom měli všichni omezit pohyb po venku a tak dál, zrovna zastihlo na firemním třídenním team buildingu. Což nám úplně jako totálně překopalo plány, protože jsme si říkali, jak se tam budeme bavit o tom, co všechno jako procesy zmanagujeme a benefity, jaký si zařídíme a jsem jí takový jako teďka ve světle toho všeho dost nepodstatné věci. A když my jsme to tam četli a slyšeli a vlastně nám došlo, že to není nějaká chřipka, že to není něco, co tady s náma bude týden a odezní to, nebo 14 dní a bude to pryč, tak vlastně už tam, no. A už to bylo snad ve čtvrtek nebo v pátek, kdy to začalo a hnedka po návratu, tak jsme dostali poptávky z prvních iniciativ, co začali řešit, jak zorganizovat republiku, aby fungovala i ve chvíli, kdy se nemůžeme navštěvovat, výdat, důchodci, riziková skupina a tak dál, takže řádově to bylo ve dnech. Mm-hmm. Super, děkuju. Tak u nás to vlastně bylo tak, že to bylo tak týden vlastně před tou karanténou, už jsme si jako začali uvědomovat, že se něco jako, že už se jako něco děje a že tam jako nějaký dopady z toho budou, že už jako ty ekonomické aspekty je třeba zvažovat, jaký to bude mít dopady. Už jenom právě ty příběhy z Itálie byly asi jako jasný, co se nás tady asi jako čeká. Ale ta naše dobrovolnická platforma do dobrovolník, tak ta vlastně jako ten nápad přišel právě v ten inkriminovaný víkend, kdy teda přišla už nahlášená ta karanténa a v tu chvíli nám bylo jasný, že to je něco, co prostě asi, že ta činnost bude zapotřebí a bude spousta lidí, kteří prostě budou potřebovat pomoc. Jo. Ono naší práce, kde vlastně rozvážíme tisíce různých jako nákupů zejména a samozřejmě i jídel denně, tak jsme viděli, že ta naše činnost bude asi dost důležitá pro to, aby spousta lidí vůbec dostala nějaké jako své základní potraviny nebo případně jídlo. Ale chtěli jsme tomu dát ještě nějaké jako něco navíc, takže jsme právě potom už šli tou cestou těch dobrovolníků
a spustili to v zásadě po nějakým, jako nějakých šesti dnech, no. Takže tolik za nás. Super práce. A Kači? Tak já vlastně stran toho medicínského hlediska jsem tu situaci sledovala, řekněme, víc možná právě ze zahraničí okolo půlky února, ale vlastně až začátkem toho března, kdy se začínaly rušit postupně, že jo, ty akce nad 100 lidí a tak dále, tak my vlastně už jsme tenkrát uvažovali o tom, že dáme remote office a že zkrátka prostě porušíme různé akce a další, což jsme asi kolem 10.3. fakt na ten remote office ještě předtím, než vlastně jako přišla celkově karanténa a další opatření a přišly. A vidím to zpětně jako velice pozitivní, protože nám to dalo třeba týden a náskok ještě vlastně se připravit na to fungování, tak aby jsme zase přešli do online stran toho vzdělávání veřejnosti. Takže já možná právě stran toho, když jsem to začala já pozorovat, tak hlavně asi po právě diskuzi s lékaři ze zahraničí, protože jsem v kontaktu s několika lidmi a vlastně oni tenkrát už na začátku říkali, že to není průšvih jako takový pro lidi, ale celkově pro ten zdravotnický systém, kde může dojít k tomu vyčerpání. Takže od začátku se asi vědělo, že to není chřipka, ale asi se nevěděli právě ty ekonomicko-systémové dopady právě. Mm-hmm. Super, děkuju. A ještě taková otázka. Často slyším, nebo co se říká mezi skoro všemi úspěšnými lidmi, je, že každého z nás ovlivňuje naše okolí. Takže mě by zajímalo, jak na vaše iniciativy nebo na vaše nápady reagovali lidi okolo vás. Byli spíš takový jako super, přesně tohle potřebujeme, nebo vás se snažili držet zpátky, že to nebude potřeba a podobně, tak jenom tak v rychlosti, jak na to reagovali vaši kamarádi, známí, kolegové a podobně. Tak já možná začnu ještě. My tady jsme s Lunou během asi týdne vytvořili edukační materiály ke koronaviru a udělali jsme rešerši zahraničních zdrojů a dali jsme to do takové laicky srozumitelné a stravitelné formy. A vlastně jsme to rozposlali hnedka všem organizacím, které normálně učíme o prevenci, o prsa, koule a dalším. Takže vlastně se jedná o stovky škol, a stovky firem, nemocnic a dalších. Takže oni to v tu chvíli, kdy ještě třeba já si pamatuju, že opravdu v té době ještě nebyla ta nová stránka ministerstva a stránka SZU, tam prostě člověk něco hledal jako hodiny a hodiny zahraničním a zdrojům ne všichni rozumí. Takže my jsme se setkali jako s obrovskou vlnou vděku a toho, že prostě jako opravdu díku za to, že jsme na to zareagovali včas, že jim to pomohlo a dodneška tam ty plakáty mytí rukou a jak si upravit pracoviště zkrátka visí. Mm-hmm. Super. Tak vlastně za nás, tak my jsme to vnímali tak jako asi jak takový mix bych řekl, jo, protože To, co se stalo tady jako v tom našem provozu, bylo, že začaly strašně panikářské nákupy. Jo, vlastně, že jak jezdíme vlastně Tesco, rohlík, košík, tak jako hned jsme začali vnímat, že lidi už chytají nějakou paniku a ty nákupy nebo to složení těch nákupů se dramaticky začalo měnit a byly jako těžší a těžší. Takže kurýři nám nadávali víc a víc, že prostě s tím jako že to jako neomezujeme a my jsme se samozřejmě proaktivně velmi bavili jako se všema těma našima klientama, že jako se s tím musí něco začít dělat, že prostě a to jsou, že to je jako velmi problematický. Měli jsme tam situace, kdy najednou tam i zákazník třeba objednal nákup, který měl 600 kilo, jo, prostě 600 kilo je jako jedno celé auto, prostě jedno doblo, úplně naložený, takže úplně jako nesmyslný záležitosti. Doručili jste celý nákup? No, ale kurýr jako nadšený z toho určitě jako nebyl. Jo, a teď ještě nedej bože, tam jako ta služba má nějaký jako základy, kdy vlastně ten kurýr by měl a tomu zákazníkovi, takže ne všude ten výtah je, že jo, když jako najednou ten průměrný nákup najednou vzrostl na prostě vyšší desítky kilo, což bylo prostě úplně jako out of the range toho klasického nákupu, jo. Mm-hmm. Tak tam byly jako fakt docela jako šílené situace a pak ta další změna potom nastala, když my jsme vlastně jako už
dali nějaký jako příkaz bezkontaktního doručování. No, to znamená, už jsme přestali doručovat, nešlo vlastně platit cash, což dodnes vlastně nemáme teďkon už, že nešlo použít stravenky, prostě dopravdu jenom online platba předem, takže to se muselo domluvit zase s klientama. Ty zase lidi to jako v té době ještě třeba na tom začátku na to hodně nadávali, že jo, nechápali, proč tak musí být, takže s tím měli jako problém. A dokonce tam byly situace, kdy třeba ten zákazník jako trval na tom, že prostě to chce donést až do kuchyně ten nákup a vzal to jako doopravdu až tak, že dokonce našeho jednoho kurýra prostě obestoupili prostě celá rodina, která byla jakože v karanténě, takže jako on odmítl to tam donést, ale oni prostě obestoupili a řekli, hele, prostě my to chceme donést jako do kuchyně, jo. A jako, až jako jsme museli zavolat policajty opravdu na takovouhle situaci. Takže jako ty začátky byly docela takový nic moc, ale třeba teďkon už, když už jsme si všichni zvykli na tohletu dobu, jaká je, tak teď už spíš jako chodí vděk, jo. Teď si myslím, že už jako mnohem víc lidí vnímají tu situaci a tu přidanou hodnotu té naší služby, a nebo obecně jako třeba online nákupů nebo potravin a jídla. A jsou jako vlastně vděční, že jako někdo to vlastně dělá a vystavuje se tomu riziku, jo. Takže takový jako mix zkušeností, no, tamhle. Super, děkuji. U nás, já můžu říct, že my jsme měli strašně pozitivní reakce okolí a lidí. Mně nebyli lidi líní zavolat a říct, že hrozně děkuju, že jim to pomohlo. Ty vlastně máme projekt vzorů pro lidi, právní vzory, právní dokumenty. Až volali, že pak je to něco, co potřebovali, něco, kam se podívali. Takže za to jsem hrozně ráda, ale paradoxně nejvíc hejtů jsme sklidili od ostatních advokátů, protože nám řekli, že tím připravujeme o práci. Že tím, že někde něco rozdáváme zadarmo, takže to je sice jako hezký, že my můžeme. Já teda nevím, co si oni myslí, že jako z čeho žijeme my, ale my můžeme evidentně. A oni chudáci toho jako nebudou mít na jídlo. A tohle chodí pořád. Opravdu pořád a pořád se ozývají právníci a dost jako škaredým způsobem nám dávají najevo, že tohle není fér dávat zadarmo něco, co oni prodávají. A já to na jednu stranu chápu. Na druhou stranu opravdu si myslím, že to bylo potřeba. Myslím si, že to pomohlo. Myslím si, že to je něco, co ty zapojený kanceláře a všichni jsme do toho dali hrozně moc. A tak je to něco za něco. A já si myslím, že každý dobrý skutek musí být po zásluze potrestaný a když není, tak nebyl dost dobrý, takže jsem... Super, děkuju. A teď možná uděláme takový malý test. Když je nějaký startup nebo někdo, kdo se prezentuje, tak má většinou možnost udělat takovou krátkou pitch, kdy má minutu nebo jenom krátkou možnost na to se představit. Tak jestli bych vás všechny mohla poprosit, já předpokládám, že každý z diváků ví, čím se teda zabýváte, no primárně tím projektem, který máte v rámci koronaviru. Ale jestli bych vás mohla vyzkoušet a každému dát jednu větu k tomu představit vaši iniciativu, váš projekt, v kterém se zapojujete. Kdo chce začít? My to máme asi jednoduché, my učíme veřejnost o koronaviru. Super, to bylo jednoduché. Horší to bude s tou chytrou karanténou, ale o tom třeba za chvíli. Dobře, tak si promyslí kači chytrou karanténu a dostanu se k ní hned v zápětí. Tak kdo si troufá, Michal nebo Janča? A teď jako ten dobrovolnický projekt, jo? Přesně tak. My chceme propojovat vlastně poptávku po pomoci, kterou někdo potřebuje, to něco rozvést, případně jako jakkoliv něco, nějaké zavážení, nebo i pomoci třeba s nějakýma, i s nějakýma třeba administrativníma úkonama a propojovat vlastně s lidma, kteří mají dneska nějaký čas a mají chuť pomoct. Super. A my pomocí právních dokumentů a vzorů smluv pomáháme lidem vyřešit složité životní situace. Super. Krásná jedna věta. Tak děkuji za krátké představení. S tím, že taková další otázka, nebo možná to, co by mě fakt teď hodně zajímalo, je váš pohled na to, jak přicházet s nápady a s iniciativami. Každý z vašich projektů je úplně odlišný a musím říct, že jsme vybrali od každého něco.
Takže způsob, jak na podobný nápad přijít, může být opravdu různý. Tak jestli byste mi mohli dát nějaký tip na to, jak být iniciativní a jak i my, třeba co jsme zrovna s ničím nepřišli, tak jak můžeme přemýšlet nad tím, abychom vymysleli něco podobného, třeba to, co jste dělali vy, nebo něco jinak prospěšného a podobně. Tak nám strašně pomohlo, nebo mě se hrozně osvědčilo obklopovat se lidma, kteří mají nápady a kteří přemýšlí trošku jinak. Mm-hmm. Což třeba tady na ten projekt na Právo v roušce jsem přišla právě na COVID-19, kdy jsem viděla, jak všichni chrlí jeden nápad za druhým ve všech svých oborech a říkala jsem si, sakra to by bylo, aby právníci byli takový suchaři, že nic nevymyslí. A vlastně díky tomu, co jsem viděla tam, a osvědčilo se mi to i v jiných projektech, které máme, jakmile se zapojíte do skupin, které přemýšlí jinak a vyhýbají se stereotypnímu myšlení, tak v tu chvíli vás to nakazí a pomůže vám to začít přemýšlet stejně. Takže za mě je to jít tomu naproti s těma správnýma lidma okolo. Mm-hmm. Super, díky. Tak za mě to asi není o tom, jak dostávat nápady, ale spíš snažit se vyřešit věci, co nefungují. A tak to bylo vlastně i v kontextu tenkrát Lunu a je to i teďka vlastně v tom spin-offu koronaviru. Tak prostě koukat se kolem sebe, dívat se na věci, které nefungují a nemít nápad jenom pro nápad, ale mít ho proto, že prostě chci vyřešit něco a chci změnit svět k lepšímu. Mm-hmm, super, díky. No, já musím souhlasit s holkama, že to je přesně jako o tom řešit nějaký jako problém, jo, jako to je asi to stěžení a pak je to asi se zamyslet nad tím, jako jak já můžu tomu prospět, jo, jako co já k tomu vlastně přináším. Takže kouknu se na nějaké svoje možnosti, na svoje jako kontakty, na svoje prostě na nějaký resources, který máme k dispozici. A nad tím se zamyslet. A to je přesně takhle vlastně jako vzniklo dobrovolník. Vlastně zamysleli jsme se, v čem jsme dobří. Víme, že děláme dobrou logistiku, tak prostě pomůžeme s logistikou tam, kde je nejvíc zapotřebí teď doručování nějakých jako potravin nebo potřebným lidem. Jo. Tak asi je to hlavně řešit jako nějaký konkrétní problém, který zrovna v tu chvíli jako lidi mají. To je ten základ. Mm-hmm. Super. A ještě by mě zajímalo, jaké bylo vlastně řešit anebo zvládat svůj běžný program, potažmo vedení firmy a k tomu vymýšlet nebo přicházet s něčím úplně novým. Protože často lidi mohou mít výmluvu, co se týká time managementu, tak by mě zajímalo, jak jste na tom vy, jak jste na tom byli s time managementem, jak jste fungovali, jak jste na všechno udělali čas. Si udělali čas. Všichni se teďka ptají vlastně, že tak je karanténa, ne? Tak máš volno a tak dále, a tak dále. To mám ráda, takové poznámky. Ne, tak Luno už pár měsíců řídí naše úžasná ředitelka Blanka, takže já jsem tam moc kompromisu asi dělat nemusela. Já pořád mám na starost nějaký idea making, právě tu medicínskou část, s naší Martinkou a dalšími. Takže tam myslím si, že takový velký jako, samozřejmě ta práce je v takovém jako vyšším tempu, ale asi tam nebylo moc ústupků, protože zkrátka mám nastavený režim, jak balancovat práci, sport a další. Ale když vlastně přišla ta chytrá karanténa, tak to je fakt projekt, možná někdo, kdo se na nás dívá, je toho součástí, který prostě běží 24/7, tam prostě opravdu videokonference jsou do noci, a lidi prostě si volají, jako dáme si spít a být jo v kolik, 7:30 prostě, jo, a tak dále, protože prostě to běží na Slacku, pořád ti zvoní notifikace. A to se upřímně řečeno v tuhletu chvíli moc jako zmanagovat nedá, protože se ty věci jako mění každý den, že se tlačí na vládu a na další jako instituce. A to je zkrátka tak neprediktabilní, že si nemůžeš ani udělat časový slot v kalendáři, takže myslím si, že nás to všichni, kdo jsou v té platformě naučený a teda na zapojený, učí, jak zkrátka reagovat na tu situaci aktuálně a upozornit vlastně na chvíli. Asi myslím, že hodně jako lidi upozorňují sami sebe a svůj komfort a možná i za chvíli svoje zdraví, tak jako respekt k tomu, ale myslím si, že to tak nepůjde dlouhodobě, takže věřím, že i oni si tam časem budou muset najít nějaký rozvrh. Já mám teda úplně přesně ten stejný pocit, jo, vlastně z mýho pohledu se úplně smazaly veškerý
že lidi vlastně úplně ztratili jakoukoliv bariéru mezi, já nevím, víkendem, nocí, večerem, to se prostě jako vůbec jako neřeší. A bohužel jako, nebo prostě, ale mě přišlo, jako kdybychom byli ve válce upřímně. Jo? Jako já jsem měl prostě ty první dva týdny takovýhle pocit, že to je prostě jako totální válka a že vlastně já jsem ten první týden, tak já jsem měl jako každý den třeba jako 100 hovorů, jo? Nebo prostě 70 až 100 hovorů prostě denně. Já jsem nic jiného nedělal, jenom vlastně volal a vlastně jako řešil ty konkrétní věci, které se musí jako změnit. Protože nám to samozřejmě změnilo celý provoz a zároveň vlastně ta poptávka nejenom tam byla jako obrovitánská, takže my jsme ještě navyšovali naše auta a lidi o dalších 30%. Teď zase spousta lidí nám vypadla, protože vlastně museli doma hlídat děti, protože se zavřeli školy. Karanténě, přesně. Takže jako spousta takovýchhle jako dílčích problémů, který se musel řešit a doopravdu jako těch prvních 5-6 dnů, tak to bylo prostě jako 14-16 hodin úplně jako s přehledem. No, takže to bylo docela jako náročný, ale taky souhlasím, že prostě se to jako nedá, jo. Potom, co už jako náš vývoj měl druhý, třetí hekaton a prostě vyvíjelo se, tak už no, jako ta můžete motivovat, jako chcete jako, samozřejmě každý chce pomoct, to jsem jako, ten tým se semknul, to se mi strašně na tom líbilo, že jako celý, strašně jsem viděl na všech, jako, že chtějí pomoct a chtějí si něco dělat, ale taky souhlasím, že to nejde prostě do nekonečna, protože to už potom, a obzvlášť na tom covidu, na tý skupině, tak tam je to taky jako masakr, no. Takže tak. Co ještě se změnilo u vás ve firmě? Protože teď jste toho vyjmenoval docela dost, ale zajímalo by mě, jestli jste ještě zaznamenal nějaké další jako hodně výrazné změny třeba ve vlastní firmě. Tak my jsme vlastně de facto založili jako korona tým, jo? Jako my tady máme vlastně interně, jako já tady musím poděkovat dobrou všem našim jako lidem, protože pak jako se semkli a museli jsme vyčinit jako pár jedinců, kteří vlastně trošku změnili dokonce svůj celý jako skou práce a začali se věnovat jenom jako vlastně tady těm jako projektům ohledně kolem korony a takže jako je to alokovaný tým určitě a taky co myslím, že tahle ta doba taky přináší je jako ukázaná, jo, že hrozně agilní řízení, startupové myšlení a že vlastně od nápadu až k realizaci prostě během týdne, jo, jako to, co by normálně trvalo jako měsíce, jo, měsíc v tom jejich myšlení, tak najednou jako, myslím, že spousta lidí si uvědomila, že jako to jde, jo, že jako vlastně jako, že prostě jde vykopnout něco velmi rychle a nemusí být všechno dokonalý, nemusí být všechno prostě úplně vypimpovaný do toho každého detailu, ale že prostě to MVPčko, no, ten produkt jde vykopnout velmi rychle a ta služba rychle spustit. Takže to je to, co jsem si já z toho odnesl a myslím, že spousta dalších mých jako kolegů. Děkuju. Holky, u vás, co jste si všimli za změny? U nás je to určitě ta agilita toho týmu, protože přesně, jak tady teďka padlo, ta rychlost, se kterou jsou lidi schopní momentálně něco vyvinout, přesně, snížily se ty nároky na to MVPčko, snížily se úplně, jakoby, snížil se hrozně čas, ve kterým od vás lidi očekávají reakci. Že my jsme během těch prvních dnů nestíhali vývojáře, což se mi ještě v životě nestalo, aby prostě vývojář od chvíle, kdy řekl Jani, my budeme mít takovýhle produkt, tohle bude dělat, nachystej mi podmínky. Tak vlastně dřív, než já jsem sedla k počítači, tak on mi vál, že už je hotový, jak jako ty podmínky jsou. Jo. Teď to bylo trošku nadneseně, ale fakt to bylo takhle rychlý. A ve chvíli, kdy najednou všichni spouštěli těch projektů opravdu hrozně moc v rekordně krátkém čase, tak na nás to byl enormní nápor. My jsme na to nebyli zvyklí, na takový intenzivní zápřah a museli jsme se naučit to vybalancovat s tím, co zvládneme, aby ten tým nedělal chyby, aby nebyli přetažení, unavení, aby se to distribuovalo. Jo, to znamená, že u nás opravdu nás to jako posunulo o level výš na procesní organizaci práce.
na druhou stranu nás to taky neskutečně nakoplo, protože to celému týmu ukázalo, že když chcou, tak to jde. Takže jako já to hodnotím pozitivně, i když to zatím byla jako největší výzva, kterou jsme si prošli tady těch prvních 14 dní. Teď musím zaklepat, že ten poslední týden je trošičku klidnější. Už to trošičku opadlo, ale těch prvních 14 dní jsme fakt paralelně vymýšleli věci pro ty produkty a zároveň věci pro nás, jak to zařídit, aby jsme se z toho nezbláznili. Mm-hmm. A co jsem třeba slyšela na akci, kterou jsme měli za Startup Grind minulý týden, a právě o práci remote, tak hodně se bavili speakři i o tom, jak vlastně se zvyšuje ten nátlak na lidi a jak právě každý očekává, že hned všechno bude připravené, odpovídání na e-maily musí být najednou rychlejší, protože někteří lidi pracují večer, někteří ráno a každý čeká, že jako ostatní to mají stejně. A taky jsem slyšela hodně o třeba změnách, co se týká očekávání od svého týmu, že třeba je potřeba hodně dávat pozor na to, jak to říct jednoduše, jak má každý ten svůj denní režim, že někteří mají děti, potřebují se jim věnovat dopoledne a potom přijde jejich partner domů, můžou se vyměnit a podobně. Tak předpokládám, že i s tím jste musela hodně pracovat. Tak to je jenom taková věc, co jsem se třeba dozvěděla minulý týden, tak jestli k tomu taky něco máte i ostatní speakři, tak určitě budu ráda, když byste třeba se zmínili o tom, jaké to právě bylo v té práci se svým týmem, právě na ten remote jako takový. No, u nás největší problém s remotem mám já, protože já mám 3 malé děti a ve chvíli, kdy já jsem se 3 dětma v jednom obýváku a do toho jsou to koly, domácí vzdělávání, každý dítě jiný režim, všecko, takže jako můžu říct, že jako uf. Ale na druhou stranu máme neskutečně disciplinovaný tým, já vůbec nemám problém v tom, aby všichni, když se řeklo, my jsme si teda sjednotili ty režimy, my jsme si všichni řekli, že prostě ráno začneme ve stejnou dobu, aby se nestalo, že já budu vyvolávat schánět je, oni nebudou, naopak večer oni mě. Takže nám tohle se povedlo sladit docela rychle a musím říct, že jsou všichni tady v tomhle tom skvělí a ten přechod na ten home office zvládli jako úplně na pohodu. Já jsem si toho bála víc. Bylo to mnohem lepší, než jsem čekala. Já musím říct, že u nás je to stejně. My máme vlastně každé ráno v 9 update call a tak nějakým způsobem se snažíme balancovat, ale přesně no, ty první 2 týdny byly náročnější, že prostě občas člověk, jak sedí doma, tak toho udělá daleko víc a má automaticky tendenci sedět u toho počítače o 3 hodiny déle, protože u nás teda v tom core týmu nikdo děti nemá, takže tam není možná taková zase jako brzda na druhou stranu. Ale já jsem ještě možná Kači k té předchozí otázce chtěla dodat a myslím si, že to týká právě jako spoustu firem. Je, že sice se jako zvýšilo tempo té práce, ale co se třeba týče naší firmy, tak my máme všichni jako plošně snížený úvazek. Znamená, aby jsme prostě, že nevíme, co bude, máme zrušené akce, přišli jsme o příjmy a tak dále. A vlastně ta situace je špatná prostě. A opravdu, jako aby, takže jsme si kreslili cash flow 4, 5, 6 možných variant, jak to vlastně jako může vypadat. A na to konto jsme prostě jako hnedka asi druhý, možná začátek 3. týdne na tom remote office zkrátka prostě měli docela nepříjemnou konverzaci vlastně s většinou toho týmu, včetně vlastně jako tý ředitelky, mě a tak dále. Takže myslím si, že potřeba by o tom vlastně i podnikatelé my se sebou mluvili, protože jako vyrovnat se vlastně s tou situací, když to není ani tvojí vlastní jako neschopností, že neumíš řídit tu firmu, tak prostě, že musíš propustit nebo snížit obvaz k lidem, tak je možná jako ta větší challenge, než to, že pracuješ o 3 hodiny díl. Tady já souhlasím s Kateřinou, protože jo, vysvětlit lidem, že ten zápřah, protože jsme se zapojili do dobrovolnických projektů, bude vyšší, ale odměna za to paradoxně bude nižší. Takže očekávám, že budou všichni pracovat mnohem víc, ale jsem schopná jim za to nabídnout mnohem méně problém i u nás. A to byl nejtěžší rozhovor mojí profesní kariéry, když jsem jim říkala, že se může stát, že v následujících měsících budeme muset jít dolů na výplatách, abychom udrželi tým tak, jak je. A ani to nemusí stačit. A to je těžký, protože všichni makají za 2. Všichni jsou... Fakt teď musím říct, že ten tým se ukázal v tom nejlepším světle. A teď jim říct, že bych se s někým měla rozloučit, mě jako zabije. Jako u nás musím říct, že se zase ukázalo v tom, že je určitě důležitý se o ten tým starat, protože vlastně i někteří lidé, kterým jsme ten úvazek snížili, tak řekli, že stejně budou makat prostě i ten další den, protože teď je to prostě potřeba a dál se uvidí, takže vlastně zase tohle to bylo jako hřejivý u srdce.
ale zase není to dlouhodobě prostě udržitelný, no. Já nemůžu říct, že tohoto teda taky jako vidím všude okolo sebe, i u nás jako v nějakých našich firmách jsme tady ty opatření museli zavést, protože prostě ten hit je tam velký. Takže v tomhle tom jako snad jako jediný štěstí, že Dodo je jako lehce anticyklický, ve smyslu, že tohle je taková služba, která teď jako roste a rostla by vlastně i bez korony, ale je to takový, no, je to takový smíšený pocit, mám z toho musím být hodně, z té celé situace, protože vidím to všude okolo sebe, no, mám spoustu jako kamarádů, co mají své firmy, a ten hit je vlastně všude, no, to znamená, každý přistoupil k nějakým opatřením, jsou tady firmy jako velký startupy, že jo, jako, že jo, ty největší unicorny, co tady máme, jako Kiwi a který jsou úplně, jo, Kiwi, Muse a další, který jsou tím postižení jako strašidelně až, že jsou v travelu a tam jako už ani snížení platu nepomáhá, jo, takže to v tomhle tom ta doba je jako hodně náročná, musím říct, a vidím to všude. No. My jsme teda taky u té jedné firmy museli přistoupit k tomu, že vlastně jsme plošně snižovali platy, nebo respektive dávali jsme neplacený volno, protože ten výpadek tam prostě je a není to nic jako neobvyklého to tu chvíli. No. A je to vlastně asi taky jediný způsob, jak přežít a nevyhazovat jako spoustu lidí, že pak zase tady budeme mít na tom trhu, jako ta celá ekonomika se potom vlastně jako může složit. Takže tomu je to hodně, hodně náročné období. A všichni jste mluvili o tom, jak se vlastně ten tým semkl a jak vlastně se začaly fungovat jinak. Mě by zajímalo, a co si myslíte o tom, jak to bude vypadat, až odezní tahle situace? To je taková těžká otázka, věštění z koule, ale jak to třeba očekáváte vy u vás? Buď to jako ve vztahu v tom týmu, anebo i ve vztahu k zákazníkům a podobně. Tak já možná začnu, protože moje odpověď, já nechci dělat nějaký ekonomický predikce a podobně. A myslím si, že tým vydrží jakoukoliv krizi, takže o to taky starost nemám. Ale moje, jako možná spíš než predikce, ale přání, aby prostě lidi si jako toho zdraví vážili dlouhodobě, což sekundárně posílí i náš biznis samozřejmě, ale fakt je to důležitý. Myslím, že teďka se to jako ukázalo, že se všichni bojí o seniory, bojí se o děti, bojí se o svou rodinu a tak dále. Nosí roušky a já doufám, že ty roušky zkrátka budeme nosit dlouhodobě i při prostě chřipce, tak nebudete prskat na kolegy v práci, zůstanete doma nebo si vezmete roušku do MHD a já věřím a doufám v to, že to zkrátka ta společnost přijme normálně, protože právě i v té Asii je to normální, že lidé prostě venku nosí roušky i mimo koronu a SARS. Takže to je možná za mě jenom prostě přání, aby tenhle ten mindset zrovna tady zůstal. Já souhlasím, mně se hrozně líbilo těch prvních 14 dní nebo doteď vlastně, že první, co začala republika řešit, nebyly ty ekonomické dopady. To samozřejmě řešíme teď, ale myslím si, že v těch prvních dnech všichni mysleli na to zdraví a na svoje babičky a na svoje kolegy, kamarády, to, že začali dodržovat tu karanténu, to všechno ukázalo, že jako fakt ta společnost začala být společensky zodpovědná. A hrozně to posunulo ty hodnoty, myslím si, že správným směrem. Ten strach a tu chuť se jako věnovat tomu, na co je opravdu důležitý, což není vždycky jenom v první řadě ten biznis. A u nás třeba na tom našem projektu to semklo 13 advokátních kanceláří, to nejsme jenom my, pak 13 úplně jako totálních konkurentů. A já musím říct, že to je jako skvělý. My najednou jsme schopni najít společnou řeč, máme společný tým, podporujeme se a vlastně žádná konkurence v tom není. A všichni jsou úplně jako skvělí a toho si hrozně vážím a doufám, že tohle zůstane. Ekonomickou predikci taky neudělám, to, co já vidím u většiny klientů z pozice právníka, teď úplně optimistický není. Mnohonásobně méně firm zakládáme, než řešíme, jak zmenšit. Ale ta společenská přidaná hodnota je moc a doufám, že nám to vydrží co nejdýl. No, doufám, že se ještě
že tady blbne internet a slyšíme se. Já doufám, že vlastně tady zůstane takový to jako, myslím, že si jako spousta lidí mnohem víc váží takových těch jako pozic, který jako ani člověk dneska nevnímá, třeba tak jako prostě brali jako jo, jako samozřejmost, jo, prostě zdravotní sestra, jo, ta vždycky jako tady byla, že jo, tady jo, policajti, doktoři, vlastně dneska ta první linie těch lidí, kteří jako fakt obstarávají nějaký chod toho státu, tak jsem strašně rád, že lidi začali trošku víc vnímat tyhle ty všechny jako hrdiny v té první linii a věřím, že tohle to zůstane jako dlouhodobě, jo. A vidím to vlastně i trošku na našich jako třeba i kurýrech, jo, prostě pokladní, prostě kurýr, pokladní, to jsou takový ty pozice, které jako vždycky spousta lidí může vnímat jako až pohrdavě, když to tak blbě. A myslím, že tohle se jako dost mění, jo, nebo že se to jako mění, že spousta lidí nejenom jako si začíná vážit ty práce, která prostě pořád jako vůbec jako není jednoduchá. Opravdu bych někdy přál některým lidem si to prostě zkusit 8-12 hodin prostě vozit nákupy, nosit je do patra někam, to fakt není easy. Takže myslím, že ten respekt k těm pracovním pozicím jako taky tady vznikne a doufám, že zůstane. Mm-hmm. Super. A možná taková otázka na vaše zkušenosti a na to, co vás koronavirus naučil, nebo celá ta situace. Tak čeho jste si třeba všimli, co jste se naučili, co vám ta situace přinesla? Já možná trošku odbočím. Já mám posledních pár let, co jsem na zisku, tak mám problém, že se nedokážu vyrovnat s faktem, že nemůžu zachránit celý svět. A vlastně paradoxně ta situace okolo koronaviru, tak mi toho jako hodně mi to v hlavě jako srovnává a ujasňuje vlastně, kde je to moje místo, co mám vlastně dělat do budoucna, co je vlastně ta cesta a tak dále, protože vlastně skrze tu chytrou karanténu jsem měla možnost nahlédnout do státního sektoru, do podnikání, do technologií a podobně. A mě k tomu jako obrovsky inspiroval i vlastně jako článek nebo infografika, kterou vydala organizace Marie Salomonové Nevypust duši, která tam kromě toho, jak máš zkrátka udržet svoji hlavu v klidu, tak tam psali, že vlastně jako nemusí, že je v pořádku, že se nezapojíš. Jo, že je v pořádku, že vlastně jako nepomáhají všichni a vždycky, ale že je vlastně jako úplně v pohodě, že zkrátka si budeš hledět svýho a žít normálně a zapojíš se třeba za 3 měsíce, anebo se nezapojíš vůbec a je to vlastně jako úplně v pohodě. Protože já si myslím, že jednak žijeme jako ve velkém presu, už i tak, i s koronavirem. A ještě teďka takový to FOMO na to, že jako všichni pomáhají, tak já musím pomáhat taky. Tak to si myslím, že je jako hrozně inspirativní a že to strašně moc lidem může pomoct se necítit jako špatně v určitý společnosti, protože ten tlak na nás pomáhat, šít trošky, pomáhat seniorům, dělat dobrovolníka, vozit něco je i jako obrovské. Já myslím si, že to nebude dlouhodobě lidem dělat dobře, takže jsem měla, proč jsem o tom mluvila, co byla otázka, ale zkrátka mě to naučilo, že vlastně nemusím pomáhat vždycky a pořád a že vlastně v pohodě, pokud za 14 dní si prostě vezmu dovolenou. Otázka byla jednoduchá, co jsi z toho naučila, takže myslím, že jsi odpověděla skvěle. Bude strašně těžké na to jako navázat, jo? To je takový jako taková velká myšlenka, jo, takže teď, když tady jako řeknu cokoliv jiný, nějaký, jako, co jsem se naučil, tak to už nebude zní tak dobře. Já nevím, já myslím, že už jsme tady trošku jako i nakousli, jo, je to asi hodně ta práce, jako to, co si myslím, že se jako spousta lidí jako naučila, je nějaká práce na dálku a nějaká, jako něco, co bylo nepředstavitelného, řekněme, pro spoustu firm. Jo, jako je spousta oborů, kde to vůbec jako nepřipadalo někdy v úvahu něco takového vůbec přemýšlet, jako pracovat na dálku a tohoto si myslím, že ten trh jako hodně změní. Jo, že myslím si, že obecně
jako zažije velkou změnu. A už dneska spousta firm jako má na 400 lidí, má jenom 200 stolů, jo, prostě jedou jako hot desky, který nikdo nemá, jako spousta firm, který nemají svoje stoly, že jo, k tomu. A takže abych na to navázal, co mě, čem mi to jako naučilo, tak já jsem jako nikdy nebyl moc velký zastáncem home officeu, protože sám tu zkušenost nemám jako dobrou s tím a jako obecně se mi jako dobře nepracuje doma, což teda dokazuje to, že jsem teď v kanceláři, ale je to pro mě prostě příjemnější prostředí na tu práci, ale měl jsem na to takový až moc vyhraněný názor, si myslím. No, a v tomhle tom jsem trošku jako asi změnil ten svůj pohled na to a vidím, že spousta těch lidí a těch týmů jako v tomhle to umí fungovat. Skoro si myslím, že jako vývojáři a jako ten technický tým performuje snad ještě lépe, jo? Že jako jim to prostě jako vyloženě svědčí. A takže myslím si, že tady třeba bude nějaká změna a i celkově je to vidět, i třeba další věc, kterou jsem si hodně všiml za poslední dobu, byly jako hodně maily a přesouvají se prostě na ten Slack, jo, na Slack, na Teams a na další takové platformy, takže je to víc zase takový jako o té rychlosti možná, ale myslím, že tohle je takový nějaký jeden z trendů, který tady zase trošku jako zůstane. A já mám asi kombinaci toho, co říkal Michal, toho, co říkala Kateřina. Mě to strašně posunulo na jednu stranu lidsky, protože jsem si víc trošku srovnala v hlavě, co je a není důležité, čemu je a není potřeba se věnovat, čemu dokážeme a nedokážeme pomoct, protože taky nepomůžeme všem a některé projekty, které se na nás obrací, prostě museli jsme dát přednost jiným. A takže to nějak jako v takové lidské rovině. A paradoxně mě to hrozně posouvá i pracovně v té biznesové, protože momentálně my musíme udělat některá neúplně jednoduchá rozhodnutí a já se učím díky tady téhle situaci, jak zvládat výkyvy třeba na trhu, jak líp tu firmu zorganizovat, jak si utřídit, co je pro nás firemně a interně ve společnosti důležité, aby jsme přežili, co je must have, co je nice to have, co byly věci, které jsme měli jenom prostě proto, že to bylo cool, třeba fotbalkový stůl, jako super, ale kdyby si ho měla koupit dneska, tak ho nekoupím. A to není špatně, to je prostě jenom o tom, že nám to znova srovnalo ty věci, které máme do tří kategorií, přímo jsme všechno brali jako samozřejmost pro nás a myslím si, že pro spoustu společností v Česku bylo spoustu věcí najednou samozřejmé, protože to prostě bylo. A nám to otevřelo oči a uvědomili jsme si, co z toho je fakt nutný, co je dobrý, aby z čeho dokážeme žít, aby jsme přežili. Takže mě to posunulo jak lidsky, tak biznesově hrozně moc a za obě dvě ty příležitosti jsem ráda, i když bych to možná bez té biznesové ještě chvilku přežila. Super, děkuju. A moje úplně poslední otázka je, jestli je něco, co byste nám chtěli sdělit, něco, co by nám ostatním si jen tak jako všem navzájem mohlo pomoct právě s danou situací. Nějaký wisdom. Tak já za sebe asi je to přesně to vnímání těch běžných věcí, jo, toho světa. Prostě když vám někdo pomůže, poděkujte za to. Jo? Jako tohoto je to, co prostě si myslím, že si musíme všichni z toho taky trošku odnést a vážit si těch nejmenších jako drobností. Jo? Každý tý práce. Takže já tím taky chci poděkovat vlastně všem našim kurýrům a všem našim jako lidem nebo a v zásadě všem v těm provozu, který jako zažívají peklo dnes a denně, protože ten nápor je obrovitánský a vlastně jsou jako často nedocení. Takže já to je jako něco, co myslím, že spousta lidí třeba nedělá nebo jako nějakým způsobem to nemají v sobě. Často i to mám u sebe takhle, někdy jako, že to beru všechno jako strašnou samozřejmost, ale tak to prostě nemá asi být. No. Tak já, kromě toho, mějte si ruce.
Samozřejmě, tak já mám asi jednu takovou věc, kterou pozoruju kolem sebe, a to je, že vlastně jako lidi nadávají na úplně všechno. Daleko víc než ta normální situace. A já jsem se znovu asi jako opakuju, ale fakt jako tím, že jsem z části prostě viděla, jak některé procesy jsou prostě jako těžký dát do procesu, tak prostě moje jako jediná message je vlastně jako nenadávejte na doktory, na dobrovolníky, na kuriéry, na vládu, na nikoho, protože vlastně je asi možná i logický, že v tuhletu chvíli zkrátka dělají všichni to, co nejlíp jako umějí. A když budeme vlastně všichni v tomhle vědomí žít, tak nás daleko víc věcí bude jako štvát a daleko méně lidí bude nadávat, jo? Že fakt jako já to vidím, že doktoři dělají, co můžou, a jo, dobrovolníci, prostě péče o seniory, vláda, všichni prostě, ať to třeba tak nevypadá zvenku, tak fakt jako ty lidi dělají maximum a prostě, jak říkal Michal, jako pomůže jim chvála, pomůže jim poděkování, ale rozhodně jim prostě v tom jako v stresu, ve kterém žijou, jako nepomůže to, že jim lidi budou nadávat, že něco jako jde pomalu. Takže prostě jenom žijeme všichni v tom, že teď všichni děláme maximum, aby se to vyřešilo. Protože fakt tohle situace, ve které všichni máme jako svůj zájem, aby se vyřešil, ať zdravotní nebo ekonomický, zkrátka všichni chceme, aby to skončilo. Takže prostě jako nemyslím si, že jsou tady lidi, kteří to jako uměle blokují, to fakt ne. Tak to asi za mě možná. A za mě úplně nejhezčí věc tady na této krizi byla ta iniciativa nebo ten hashtag, který se začal objevovat, ten společně to zvládneme, nebo spolu to zvládneme, nebo jak je to správně. Já myslím si, že je to pravda. Já si myslím, že by si lidi měli mnohem víc vážit toho, že se máme, že jsme zdraví, že pořád ještě, když se na to podíváme ve srovnání se zbytkem světa, tak žijeme v Česku, nejsme v Itálii, nejsme v Americe, v New Yorku, v Číně. A že společně to zvládne. Takže když na to lidi nebudou zapomínat a budou na to myslet, že mají jeden na druhého být hodní. Jo? Že takový to heslo, že ve světě, kde můžete být jakýkoliv, buďte kind, já nevím ten český ekvivalent, buďte milí nebo buďte prostě laskaví, tak si myslím, že když tohle to nám zůstane a budeme k sobě laskaví a naučíme se si odpouštět a být tolerantní. A myslím si, že to hodně lidí teďka udělalo. Takže tohle, když přežije, tak si myslím, že ta krize stála za to. Super, tak já bych vám chtěla moc poděkovat, nejenom teda za váš čas, to určitě si vážíme vašeho času a toho, že jsem se vás mohla zeptat na různé otázky, ale taky poděkovat za to, že děláte to, co děláte a že nám všem ostatním ukazujete tu správnou cestu a pro některé, ty iniciativní, a v tom, jak se podobné situaci postavit a jak přijít s něčím zajímavým. A teď bych se chtěla zeptat a publika, jestli je někdo, kdo má otázku. Pokud ano, tak si spustíte mikrofon dole v rohu, ideálně i video, a můžete se zeptat, cokoliv vás bude zajímat, kohokoliv ze speakerů. Máme tady někoho zvědavého? Já si působím moc hruzo strašně. Vypadá, že jo. Někdo má nějakou otázku? Případně kdo má strach pustit mikrofon, můžete ji určitě napsat do chatu. Ráda ji přečtu a položím speakerům. Takže kdo má otázku, můžete se buď zeptat nahlas, případně ji vložit do chatu. Já mám dotaz, můžu? Super. Já bych se chtěla zeptat pana speakera Michala, v jakým objemu pracujete v současné době? Kolik třeba lidí za den využije tu službu? Unmute, to není zapotřebej. Myslíš dobrovolníky, jo, předpokládám. Takže vlastně dneska těch dobrovolníků, kteří se přihlásilo, tak bylo dobro hodně, už od začátku jsme tam měli desítky, vlastně denně se nám přihlašovali. Skoro bych řekl, že jsme se dostali do jako problému, že máme až moc jako lidí, kteří chtějí pomáhat. Jo, když to řeknu jednoduše, protože jsme taky narazili potom na problém, že spousta těch organizací, s kterými jako chceme spolupracovat, nebo třeba na začátku potřebovali pomoc, tak oni si v průběhu vlastně toho času i jako třeba krásný příklad Červený kříž, jo, ten má prostě najednou prostě sám o sobě 5 000, 6 000 dobrovolníků. No,
už se do toho stavu, že už to vlastně jako nestíháš manažovat a už to jako odmítáš, jo. Takže tam jsme už trošku narazili na ty limity. Dneska těch případů jsou jako, bych řekl, desítky denně, který jako odbavíme. Rádi bychom víc, ale spíš se potýkáme s tím, že vždycky sladí ty časové možnosti těch dobrovolníků a pak i ty iniciativy, tak jako taky není úplně jednoduchý. Takže to je nějaký jako takový ten současný stav. Ale co bych jako chtěl tady ještě vypíchnout a myslím si, že je důležitý, je, tak my s touhletou jako iniciativou určitě neskončíme, jakmile prostě skončí COVID. Jo. My to chceme dělat dlouhodobě, kdy už i těch dobrovolníků zase bude méně, protože lidi už tu práci budou mít třeba nebo nebudou na překážkách a podobně. Takže jako dlouhodobě jsme jako spolupracovali, máme tady různý projekty, které už třeba tady dva roky spolupracujeme s různýma organizacima charitativníma. Takže i tady v tomto jako rozhodně chceme pokračovat a chceme to mít jako nějakou dlouhodobý projekt. Já se určitě taky využijem, to je super. A jenom ještě ty jsi zmínila, že to mečujete ty zakázky s těma dobrovolníkama, tak co na to používáte? Jaký technologický nástroj? Tak řízení, samozřejmě řízení, zajistka jako řízení ty samotné zakázky, tak využíváme naše platformy, jo, máme jako ten kurýr může dostat ten kurýr, nebo ten dobrovolník, pardon, může samozřejmě dostat naši apku na rozvoz a s tou vlastně už jsme schopni kontrolovat. Ale z hlediska jako mečování těch jednotlivých zakázek, tak jako jsem si skoro jistý, že dneska je to Excel. Jo, takže není to nic úplně super sofistikovaného zatím. Já se na to ptám, protože my plánujeme, že začneme vlastně pomáhat nemocnicím schedulovat dobrovolníky z řad studentů medicíny, který normálně združujeme, tak vlastně jako budeme dělat podobnou službu, ale jako v jiném sektoru, tak asi OK, Excel, jako fair enough. Ale jako plánování, jako, když už se koukneš jako na nějaké dlouhodobě, tak my prostě plánujeme jako ty kurýry, kdy mají kdy je potřeba, že jako my na to máme něco, jako máme vlastní platformu, teda to, co jí řídí, ale jako abychom tam narychlo nahekovali do dobrovolníky, tak to tam jako nedávalo jako smysl v tu chvíli, no. Takže, ale jak říkám, tím, že to bude dlouhodobá záležitost pro nás, tak tohleto určitě budeme jako dál hledat to řešení, že myslím si, že ta dobrovolnická činnost je tady zapotřebí, ty organizace ji potřebujou a ne vždy bude takový, jako ne vždy budou mít tolik jako lidí jako dneska. Takže s tím jako určitě se počítáme. Super, díky moc za otázky. Možná ještě z publika, je teda někdo, kdo se odváží zeptat se otázku, případně ji poslat, zatím nám žádná nepřišla, takže vám dám ještě chviličku prostor. A uděláme takový malý experiment. Z každé akce, kterou pořádáme, a předpokládám, že vždycky, když je akce, tak se snažíme mít zajímavé a hezké fotky. A z té dnešní to bude trošičku složitější, takže já bych poprosila, jestli i z publika se nám podaří, aby se k nám někdo přidal s videem. Tak aspoň takových 10 lidí by se mohlo přidat, super, první, druhé, kdo se nám ještě přidá? Další stateční. Kdo se k nám ještě přidá na společnou fotku? Super. Další. Ještě si tu přizvu kolegyni. Tak ještě. Super. Další. Ještě 3 lidi zvládneme. Kdo se může přidat na kameru? Super, díky moc. Tak. Ještě někdo se přidá? Tak, asi nám to vypadává. Super. Zoomy zvládnu víc. No, ale i malé diváky máme. Tak můžeme zkusit fotku prozatím. Aha, tak ještě mi tady přišlo jenom chyba, že jsem stopla video. Tak možná bych ho spustila. Tak se usmívám. Tak, připravíme se.
Můžem. Pořádný úsměv. 3, 2, 1. Tak věřím, že aspoň jednu fotku vyberem. Děkujeme statečným, děkujeme speakerům a pokud by měl ještě někdo něco, tak určitě se zeptejte. A jinak moc děkuji, že jste si na nás udělali čas, že jste se k nám přidali. A budeme rádi, když se přidáte na další akce Startup Grindu a jakékoliv jiné, které budeme pořádat. A nejenom my, ale i ostatní třeba ze speakerů. Takže děkuji za váš čas, přeji vám hezký večer a budu ráda, když mi pošlete zpětnou vazbu do e-mailu. Většině z vás jsem odesílala i link právě e-mailem, tak budu ráda za nějakou zpětnou vazbu a budu se na vás těšit brzy na viděnou. Tak jo, díky. Hezký večer všem. Díky vám za pozvání. Tak jo. No, I get up, no, can't deny it.